Konečně čas oběda. Vytáhnu se oblíbené dobrůdky. Ale ne, jsou prázdný. No, nemám co jíst. Vezmi si vajíčka, vnučko. Babičko, děkuju. Vejce už jdu není tak. Podívej, jako mám na vajíčka hezkou formičku. Wow, jednu takovou jsem viděla bulgarky z TikToku. Úžasný. Super. A ty, babičko, už nejsi trendy. Babiče, dobroty ještě jednou neodmítlo. A Susie řekla ne. Dobrá, nechte toho. Tohle je výzva. Budete vyvařit oba. Chci si dát hambáč. Vím, jak se to dělá. Hamburgery jsou velmi nezdravé. Ale babička ví, jak přidat další zdraví prospěšné látky. Vezmu si čerstvou zeleninu. Rajče, okorka, cibule, bylinky a mleté maso. Tohle mi bude k ničemu. A tohle taky na nic. Banán. To se dá do hamburgeru? Ještě že ne. Je na čase všechno nakrájet na plátky. Čím tenčí plátky nakrájím, tím to bude lepší. Oh, to se tak těžko krájí. Nože už jinou nepoužívá. Podívej, mám tu tenhle kráječ. Dokáže nakrájet zeleninu a ovoce na tenké plátky. A já se ani trochu neunavím. Jeho používání je velmi snadné. A je to, vše je hotové. Co? Jak? To nevadí, babička to stejně bude mít lepší. Nikdo neumí smažit hambáče lépe než babička. Krásně to voní. Ano, až ono se to dělá. Žádné pomůcky nepotřebuju. To se ještě uvidí. Vymyslel jsem to. Mám ruční kráječ. Dám do něj čokoládové kuličky a rozmiluji na padrť. A je to. Z toho bude hambáč. Poluji to ještě čokoládovým sirupem, aby to všechno bylo pěkně nasáklé a mohla jsem to hezky zamíchat. Tak, teď to hezky promíchám. Paráda. A je to. Čokoláda placka je hotová. Dám ji na burger. Navrch dám marshmallows. A ještě to poluji čokoládovým sirupem. Burger bude pěkně šťavnatý. A dám na to housku. Voila, můžu se ochutnávat. Ne, tohle je hamburger. A ty si vůbec neudělal hamburger. Ještě jsem neskončil, babi. Ještě ho musím opět pomocí hořáku. Marshmallow se opečou. Houska bude mít třebovou kůrku. A čokoláda bude horká a rozteklá. Tady, všechno to zapálíš. Tak je to hotové. Ano, vnučko. Wow, moje nejblíbenější burgery. Nejdřív uchutnám tenhle. Chutná skvěle. Pak je moc chutná. A tenhle burger je nějaký divný. Kousek ochutnám. Wow, to je čokoláda. Páni, to je mňamka. Vybírám ho jako vítěze. Hurá, vyhrál jsem. Věděl jsem, že to bude chutnat, Susie. Jak to je možný? Ty, je tu tolik věcí na stole. Co jsi to vymyslel, Susie? Chci pizzu, pepperoni. S houbami a sýrem. Bitva začíná, babčo. Babička je mistrní v přípravě těsta. A teď si vezmu rajčátka. A udělám z nich rajčatovou omáčku. Tak je musíme hezky rozdrtit. A teď můžeme nalévat do toho omáčku. A zeleninu nakrájí na drobno. Puh, babička je nějaká unavená. Co tam máš, tede? To je babi, krájíš a struhadlo na zeleninu. Dva v jednom. Je to více účelový krájíš na ovoce a zeleninu. Sednu s ním nakrájíš cokoliv. Nakrájíš salám. A nebo dokonce houby. Vidíš, jak mi to jde, babi? A z rajčat se díky němu stane omáčka, co by dub. Je tak výkonný, že zvládne nasekat i kukuřici. I banán. Ten se tam moc nehodí, ale mi se to tak zalíbilo, že jsem chtěl nakrájet ještě něco. Tak a ty to všechno dám na pizzu. A pizza je skoro hotová. Ach, jak je babička onemná ze strouhání sýra.
Mám svoje ruce, bolí mě záda. Babičko, podívej se sem. Sýr můžeš rozdrtit ručním drtičem. Dáš do něj malé kousky sýra a teď už může drtit. Stačí pár snadných pohybů a strohaný sýr je hotový. Ta vůně je úžasná. Tak a nasypuju na pizzu. Hej, babi, kam jsi šla? Zatímco si drtil všechno, co jsi dostal do rukou, babička už upekla pizzu. No jo, prosím tě, trouba, to je minulost. Tady mám hořák. Je na čase ho nahodit. Osmažím sýr a on se rozpustí přímo na pizze. Tak, nehrajte si s ohněm, děti. A mně se to líbí. Opálená pizza je hotová. Tak, teď se může ochutnávat. Babi Suzy čeká. Ochutnávej, Suzy. Obě pici prají tak hezky. Zkusím kousek téhle. Je opravdu dobrá. Nádherná pizza. A tahle pizza vypadá neobvykle. To je syrové těsto. Tede, nedal si pizzu do trouby nebo co? Tohle jíst nebudu. Takže babičina pizza vyhrává. Moje? Jo, je to moje pizza. Hurá, babička vyhrála. Babička je pašák. Wow, to je spousta věcí. Jahody. Nedotýkej se toho, to je pro Suzy. Podívej se, o co žádá. Chci sladký koktejl. Zvládnete to? Jistě, že Suzy. Babička to zvládne. Bude v něm tolik vitamínku. Jahody nakrájím na tenké plátečky. A teď si nakrájím banánek. A dám to všechno do sklenice na koktejly. A teď to všechno rozmačkám bydličkou. Tak, tak. Z jahod a banánů se stane pyré. Bude to tak lahodné. Bydličkou? Fakt, babi? Takové koktejly si mají dělat v mixéru. Teď to všechno rozmixuju. Mám tu takový kraječné jablka. Takhle sedno jsem nakrájel na kousky. A na melon mám větší kráječ. A s pomocí mechanické škrabky mou se neodstranit šlupku z manga. A pomocí tohle kráječe nakrájím banánek. A tohle je pomůcka na loupání ananasu. Snadno s ním dostanete dužinu ze šlupky. Hotovo. Teď to dám všechno do mixéru a zapnu ho na plné otáčky. To je ono. Během chvilky se vše promění v dokonalé smoothie. A naliju ho do ananasové šlupky. Bude z toho tropické smoothie jako někdy na ostrovech. To je nádhera. Hej, babi, dávej pozor, přelej to. Díky, tady. Babička to nemá tak hezké. Ach jo. Je mi tak líto, že jsem neměla žádné pomocníky. Tady máš, Suzy, je to hotové. Hurá, hurá. Pane bože, tenhle koktejl ochutneme jako první. Je vynikající. Opravdové tropy. Líbí se mi to. A co je tady? To taky není špatný. Ani nevím, jaký si vybrat. Myslím, že se mi více líbil tenhle tropický koktejl. Hurá, já to věděl. Ten znovu vyhrává. No jo, prosím tě, ach jo. Líbila se vám výzva? Tak si pospěšte a sledujte náš kanál Multidu. Čekají tu na vás další skvělé výzvy, zabavné příběhy a vtipné postavy. Brzy se uvidíme, mějte se krásně, ahoj.